Tak, krásný dobrý den, dámy a pánové. Já vás vítám na pátém cvičení z teoretických cvičení z obecné fyziky 1. A příští týden, tedy důležitá informace, budeme psát písemku zápočtovou, tu první, pak v 12. týdnu si napíšeme tu druhou. Co se týče té první, tak bude to podle HRV do kapitoly 6. Ano, takže dneska dokončíme kapitolu 6, takže z toho bude i písemka. Počítejte, že tam budou 3, maximálně 4 příklady. Budou to v podstatě příklady z HRV, takže když si spočítáte všechny příklady z HRV, tak jste úplně v klidu. Jo? Tak jasné, chápu váš smích. Tak, ale varoval jsem vás, nebo řekl jsem vám to dopředu, to je důležitý. Tak, takže my budeme pokračovat, kde jsme minule skončili, takže minule jsme se bavili třením. Ukazovali jsme si takovou tu základní úlohu, co se týče prostě tady nějaký systém zase, kde máme nakloněnou rovinu, 2 tělesa, kladku, takže všechno jako v podstatě, co budeme potřebovat znát. Teď se podíváme na trošičku náročnější příklad, nebo je to jeden z těch náročnějších příkladů, ale zase bude všechno fungovat pořád jako dobře, takže není tam jako nic zvláštního. Se tady objeví v podstatě ještě akce a reakce, což bude takový jako důležitý pojem, jak se s tím vlastně pracuje. Tak, takže máme příklad 34 z kapitoly 6, takže máme desku. Tu desku já označím hmotností M a na ní nám spočívá kostka o hmotnosti malé m. Zde dole je to bez tření, takže tady je to bez tření. A zde máme tření jak mí S, tak mí D udáno. Jo, takže známe, jenom dopředu nevíme, jestli ta kostka bude ve statickém režimu, to znamená, nebude se hýbat vůči té desce, co je pod tím, a nebo bude v dynamickém, kdy bude klouzat po té spodní desce. Pak tady máme důležitou věc, a to je síla, která tady působí, to znamená, zde je síla F, jejíž velikost tam máte napsánou, je to 100 jako newtonů. A teďko máme určit zrychlení té kostky, to znamená té horní, a zrychlení té desky, to znamená té spodní. Což nás přivádí, nebo napovídají nám, že asi tady bude jako dynamická věc, ale my to musíme ověřit, protože to tam někde jako není napsaný. To znamená, samozřejmě se může stát, že tyhle ty 2 desky, nebo ta kostka s tou deskou, vůči sobě budou ve statickém tření. Až budou vůči sobě ve statickém tření, třeba tady vezmu kostku a tu desku, takže když budou vůči sobě ve statickém tření, tak vlastně bude docházet k tomu, že se budou mít ty zrychlení stejná. To znamená, budeme mít jako za A, budeme vyšetřovat, že to bude statický problém, myšleno mezi tou kostkou a deskou. Samozřejmě ta deska celá, nebo celý ten systém se pak bude hýbat. Pak můžeme říkat, že zrychlení té první kostky bude stejné jako zrychlení druhé kostky. No, to je poměrně jasný. To, co bude pro nás ale asi zajímavější, je kouknout se případně, jestli tam pak bude nějaký dynamický problém. Jo, dynamický tření. Takže prvně ověříme ten první předpoklad, jestli prostě ta síla už je tak velká, že překoná právě to zrychlení té první. Tak, v podstatě ten systém budeme popisovat úplně tak, jak jsme byli doteďka zvyklí. To znamená, každé těleso si nakreslíme zvlášť. Nakreslíme si kostku a desku. Deska má hmotnost M, kostka hmotnosti malé m. Pak jsme říkali, nakreslíme si síly, které působí na každé těleso zvlášť. To znamená, tahleta malá kostka je v gravitačním poli, označíme jako G1 tíhu toho tělesa. Spočívá na podložce, tím pádem označíme jako N1 tlakovou sílu od spodku. Působí tady externí síla F, která je takto definovaná. A moje otázka zní, jestli jsou to všechny síly, které tady působí, no tak asi už nás napadá, vidíme, že tady mezi tou deskou na této stěně, nebo tady na té spojnici máme právě to tření. No a ještě by tady mělo být tření, které bude ukazovat proti směru jako pohybu, to znamená, bude ukazovat tímto směrem. Takže já tady označím F tření. F3. S tím, že nevíme, jestli je dynamická nebo statická, to budeme podle toho, v jaký budeme v té situaci.
Tak, výborně. To vypadá jako poměrně standardní úkol. Kdybych prostě řekl, nebo tady bych to zakryl, že, tak v podstatě vidíte, že máte kostku na nějaký desce nebo nějaký stolu. Takže to nevypadá nic jako zvláštního, akorát, že tam je tření. To znamená, to je pro nás běžná věc. Teď se podíváme ovšem, co cítí nebo co vnímá ta spodní deska. Takže samozřejmě leží v tíhovém poli země, to znamená, je tady G2. Sama ta deska leží na nějaké desce nebo nějakém stolu, to znamená, je tady N2. A teď budeme řešit, jestli tam působí ještě nějaké další síly. Tak zase, pokud si nejsme jistí, jestli tam působí nějaké další síly, tak je nejlepší si představit, že jste tou deskou. Takže když se představíte, že jste tou deskou a někdo na vás hodí pytel cementu, jo, tak asi cítíte, když ten pytel cementu na vás leží, že na vás tlačí. To znamená, určitě tady musí být nějaká síla od toho cementu. Jaká síla to bude? No je to logicky reakce na to G1. To znamená, já to označím jako G1 s čárkou. Ještě to přeznačíme, protože bude lepší to přeznačit trošičku jinak. Hnedka se k tomu dostanu. Kdyby tu kostku ale někdo nad náma, nebo ten pytel cementu, začal nadzvedávat, tak my už neucítíme celé to G1, že? My ucítíme jenom menší část. To znamená, lepší než psát G1, a to se trošku mám, to jsem možná rovnou mohl přeznačit nebo nepsat vám to, abyste to nepsali, tak je lepší opravdu označit tu sílu, která tam bude působit, a to je vlastně reakce na to N1. Je? To znamená, N1 je ta síla, která působí mezi tou podložkou a tím horním tělesem, a tím pádem je lepší, já to tady přeznačím, ať to vypadá lépe, lepší je to označit jako N1 s čárkou, které nám už zcela charakterizuje, jaká je ta přítlačná síla mezi tou deskou a tím tělesem. To, že v tomto příkladě máme, že ta síla N1 s čárkou bude rovná mg, což jako vidíme, že tady nikdo nedlehčuje to horní těleso, to je speciální případ. To znamená, jako tady v tom příkladě by to nebylo špatně, kdybychom tam označili, ale lepší, když to necháme jako N1 s čárkou, aby bylo jasné, že to je ta reakce od tohletoho tělese, která tady je. Je to jasné? Teď, co jsem tady povídal, výborně. Už to vypadá, že je to skoro všechno, ale zase je tady ještě jiný problém. Že ten pytel cementu ještě někdo vezme a takhle to po vás ještě začne táhnout. A když po vás někdo táhne pytel cementu, no tak se sakramensky cítíte, jak se o vás ten pytel cementu ještě tře a jak vás snaží se jako táhnout, kdybyste tady byl na nějaký ledový ploše, že? Tak jak se vás ještě snaží táhnout tím směrem. No a ještě tady je také reakce na tu třecí sílu, která tady je, a ta reakce bude tím pádem ukazovat, já ji dám takhle. A bude to F třecí s čárkou, to znamená reakce právě na tu třecí sílu. No, všimněte si, objevují se tady dvě síly, které nejsou úplně jako jednoduché na uvědomění si. Jo, prostě když člověk to vidí třeba poprvé, tak si neuvědomí, že tam tyhle ty dvě síly jsou. A když si představím, že jsme tou deskou, tak samozřejmě budeme vnímat právě přítlačnou sílu od té desky a zároveň reakci na tu třecí sílu, která je. Všimněte si, že ty reakce nebo ty síly jsou opačného směru, jo, stejně jako právě ty NK. Jo, to znamená, to je právě že to, co říká v podstatě ten třetí Newtonův, ne pohybový, ale silový zákon, který říká, že působí jedno těleso na jiné, tak to těleso působí opačnou silou stejně velkým na druhou stranu. Že? To znamená, tohleto je projev jako akce a reakce. Je to jasné, kde se tam ty síly objevily? Výborně. Teď už se v podstatě z toho stává zase standardní problém, protože známe všechny síly, které působí na ty tělesa, a teď máme řešit prostě jenom dynamický, statický jako problém, to znamená, to určitě zvládneme. Co jsme dělávali dál? Zvolili jsme si nějaký souřadný systém. Ten souřadný systém by se tady nabízel lepší asi zvolit doleva, ale to je jedno, nebo tak jo, tak ho zvolíme takhle. X, Y, jo, je to asi v celku jedno, jak bude natočený, budeme tam mít víc kladných sil, tak to necháme takhle. Tím pádem i to zrychlení by nám mělo být kladné, takže proto tak necháme. Samozřejmě to znamená, že pro obě ty tělesa ten souřadný systém můžeme počítat stejný, tady nemáme žádnou kladku, takže nemáme důvod, proč bychom ho přetáčeli. No a teď začneme sepisovat druhý Newtonův pohybový zákon, znamená pro toto těleso v ose X. Tak v Xu vidíme, že nám ukazuje plus F jako ta externí síla a minus F třecí, kterou tady máme, a to je všechno, co tady je, to znamená,
podle druhého Newtonového zákona to je hmotnost té kladky krát zrychlení, kterou teda budeme značit jako jedničku. V y máme plus n1 minus m krát g, protože vždycky tíhovou sílu můžeme nahradit. A to se bude rovnat m krát a y1. Mám tady takový index, aby byl jako jasný, tam nahoře jsem ani nepsal. Každopádně my už zase dopředu víme, to těleso se samovolně nevznese, ani se nepropadne do té podložky. Má rovnou tady můžeme už psát zase tu naši nulu, tak jak jsme na to zvyklí. Z této druhé rovnice rovnou můžeme vyčíslit, že n1 se rovná m krát g, což nás asi nepřekvapilo. To je to, o čem jsem právě mluvil, že i ta reakce pak bude právě zrovna rovna, v tomto případě tomu gčku. Podíváme se na rovnice pro druhé těleso. Takže zase vidíme, že tam máme ft s čárkou, které je kladné, tam je to plus. A to jsou všechny síly, které působí v tom směru, to znamená, je to m krát a2, což je to xové zrychlení toho druhého tělesa. Všimněte si, že jediná síla, která urychluje tu spodní desku, je právě to tření. Znamená, kdyby tady mezi tou kostkou a tou deskou bylo nulové tření, tak se tato deska spodní nikdy nehne. Bude prostě zůstávat jako v klidu, protože prostě se to po ní jako hladí lehce. Znamená, opravdu jenom to tření, ta třecí nebo ta reakce na tu třecí sílu je to, co bude urychlovat tu spodní desku. No. Jdeme dál. Y složky, takže vidíme, že to je plus n2 minus n1 s čárkou a minus m krát g, a to se rovná m krát a y2. Takže zase sestavíme ty rovnice. No a zase, protože vidíme, že ani ta deska samovolně se nevznese, ani se nepropadne do toho spodku, tak zase můžeme říct, že to zrychlení je nulové. No a tady už nemůžeme úplně hnedka na první dobrou říct, čemu se rovná to n2, ale samozřejmě to za chvilku jako zvládneme. Stačí nám jenom říct, jaký je vztah mezi čárkovejma a nečárkovejma silama. Tak když se na to podíváme, tak tím, že to je reakce, tak samozřejmě pokud se tady neděje nic divného, tak n1 s čárkou se rovná n1. Ano, to znamená to, jak to horní těleso tlačí na to spodní, tak stejně tak, jako tlačí to vrchní na to spodní. Nevím, jestli to neotočil, ale chápete, to chci říct. Takže u těch je to jasný. A teď u těch třecích, tak u těch třecích sil zase je teď dokonce jedno, jestli jsou to dynamické třecí síly nebo statické. Vždycky jenom ta reakce se přenáší jednu na druhý, to znamená opravdu i pro ty třecí síly budu mít to F čárkovanou stejně velkou jako to normální F. Tím pádem se nám ten systém výrazně zjednodušuje. A já to zase vyřeším tak, jak vy to nemůžete vyřešit jako v sešitě, ale umažu ty čárkované věci. No a jakmile umažu čárkované věci, tak třeba si můžu všimnout, že z této spodní rovnice můžeme napsat, čemu se rovná n2. Vidíme, že to n2 se rovná m krát g a plus m krát g malé, to znamená samozřejmě g m plus m. Což nás vůbec nepřekvapuje, jaká síla působí na ten stůl, no tak je to hmotnost obou těch těles krát g. Jo, takže to je zase velmi jednoduchá analýza, co se nám tady vlastně jako děje. No, vypadá to, že to začíná fungovat. No a teď se budeme jenom dívat, co se děje v těch xových rovnicích, které jsou trošičku jako složitější. Ale já už jsem tady naznačil, že nyní v tom prvním příkladě jsme v tom statickém, předpokládáme ten statický problém. To znamená, můžeme říct, že ty zrychlení jsou těch těles stejná. To znamená, můžeme klidně jako napsat, že, to budu psát ještě sem, nebo zatím ten dynamický ještě jako ignorujte, že tady je nadpis, pak se ho tady nakreslíme znova. Ale můžeme psát, že máme F, což je ta externí síla, a my teď se vlastně budeme chtít, jenom připomínám, jak vypadaly ty statický, jak vypadalo to tření, že? Ono to rostlo, ta třecí síla, až do té maximální hodnoty, pak to kleslo a v tom dynamickém už to bylo v pohodě. A pokud jsme v té maximální třecí statické max,
že? Tak tam můžeme říct, že to je μ s krát velikost přítlačné síly. Jo? Takže teď právě se snažíme kouknout, jestli ta externí síla je dostatečně velká na to, aby překonala právě tu maximální třecí statickou sílu. Takže budeme se dívat dál. Takže zkusíme udělat právě to naše μ s, jo? Ten náš maximální jako možnou sílu, to znamená krát n, který tady působí. Zase, radši to ještě zpomalíme. Jaký n tam teď budu dosazovat? Budu tam dosazovat to n1 nebo to n2? Aby jsme se ještě byli jistý. Bavíme se o tření, který je mezi těmito dvěma tělesy, to znamená ta přítlačná síla, která je mezi těmito dvěma tělesy, rozhoduje o tom tření, o té třecí síle, to znamená je tady krát n1. Jo? Takže v tom našem případě krát n1. A to se má rovnat m krát a1. Možná označit to statický, ještě jako, aby bylo jako jistější, že to máme takto. A to už můžu psát bez jedničky, že? To možná uděláme to takhle. Bojte se, tady to označíme jako a statický. No a ta druhá rovnice nám říká, že μ s krát n1 rovná se m krát a statický. No a když se na to podíváme a koukneme se, kolik je n1, tak n1 vidíme, že je m krát g, takže to jenom přepíšeme na f minus μ s m krát g rovná se m krát a statický. A tady můžeme vyjádřit rovnou, že m statický máme μ s m g děleno velký M a dosadíme sem. Tím pádem dostaneme, že f minus μ s krát m g rovná se m s m g děleno velké M. No a teď nám stačí v podstatě už jenom jako ověřit, jestli právě to mí, ta f-ka, že jo, takže to f by měla být m μ s na druhou dokonce, že dostáváme dělen krát g děleno velké M a plus μ s m g. No a dojde-li k tomu, že teď by se tam muselo dosadit a vyčíslit, a dojde-li k tomu, že tahleta síla je větší než ten jako člen, tak to znamená, jo, tady bychom prostě vyčíslili, protože toto odpovídá té maximální, že jo, statické síly, kterou tady jako máme. Znamená, pokud opravdu dojde k tomu, že tento člen bude jako menší než je tenhle ten člen, to znamená, ta síla F je dostatečně velká, tak nám dojde k tomu, že to těleso, už ta třecí síla nezvládne jako udržet tohleto těleso a to těleso začne smíkat po tom spodním tělese. Jo? Což tak v tomto případě má vyjít, takže když si tam jako dosadíte, tak by vám to tak mělo vyjít. Jestli si pamatuju, vždycky to bylo něco kolem třeba 60 N nebo něco takový to bylo, ale to je teď jako jedno. Každopádně nám to říká, že ten statický problém to není a musíme jít do toho dynamického problému. Ano. Takže zatím je to jasné, jako jak jsme to řešili. Výborně. Takže teď přesouváme se do toho dynamického. A dynamický problém, tam pozor, A1 se nerovná A2. To znamená, tady musíme si dát jako pozor, protože ty tření nejsou stejná. To znamená, člověk by řekl, aha, nevznikne mi teda víc jako neznámých. No nevznikne, protože zase, tady jsme sice měli jedno zrychlení, ale nevěděli jsme, jestli ta síla je dostatečně velká na to, aby právě jako překonala tu sílu, to znamená, my jsme museli najít vlastně tu kritickou hodnotu. Teď to máme obráceně, teď už budeme, protože jsme v tom dynamickém tvaru a v tom dynamickém tvaru víme, že to je vždycky μ d krát n1, který tady jako konkrétně máme. Znamená, v tomhletom druhém případě to bude vypadat tak, že máme tu F těch 100 N minus μ d krát mg a to se bude rovnat m krát A1 a opravdu ta druhá můžeme psát, že to je μ d krát mg
se rovná m krát A2. A můžeme vyčíslit z této druhé, že A2 se rovná mí d krát g dělen, tady je m děleno velké M. A to je přímo opravdu zrychlení té desky. To znamená, zjistíme, že tato deska má takovéhle zrychlení. A ta první deska, nebo ta první kostka, tak když to podělím m-kem, tak dostaneme, že to je f děleno m minus mí d krát g. A to je zrychlení té kostky nahoře. To znamená, ta úloha pak už není jako nějak moc složitá, je to v podstatě zase jenom ověřit prvně, jestli jste ve statickém nebo nestatickém problému. A tam pak jsou stejná zrychlení, ale zase neznáte, ve které té části jste. Takže my jsme tady udělali to ověření a pak se v podstatě už dále chce vyčíslit, kde zase naopak vám přibydou dvě různý zrychlení, ale dokážete dočíslit, protože už zase znáte přesně tu výhodu toho, že už znám tu třecí sílu dynamickou, která je prostě přesně dána vždycky v tuhletu chvilku. Jo? To znamená, pozor vždycky na ty statické tření. Jo? Ty statické tření, vy nevíte totiž, kde se na té křivce nacházíte. Tím pádem vy musíte jenom ověřit, jestli jste už přelezli tu maximální, jinak prostě je to v podstatě neřešitelný a nemohli byste tam dosazovat tady to mí s krát n. Jo? Toto už je prostě ta maximální, fs maximální, jo? Třecí maximální. Jo? To stejný tam dole. Jo? Takže lehce jsme tento příklad taky zvládli. To, co tady je pro nás určitě nový, jsou ty reakce, takže to se tady objevuje. HRV je spoustu takových příkladů na ty reakce. Já jenom ještě ukážu nějaký, nebo jsme si jako byli jistí, jak to tam funguje. Třeba je tam takový příklad, který je taky takový typický. Máte nějakou zeď, tady mám nějakou kostku a na tu kostku mi působí síla F. Jo? A tady mám tření. A mám zjistit, jakou silou mám přitlačit tu kostku, aby ta kostka třeba byla staticky v rovnováze nebo se nehýbala. Jo? Nebo případně jenom trošku a jaký bude mít zrychlení ta kostka. Tak zase si jenom musíme uvědomit, jak to tady funguje. Je tady samozřejmě ta přítlačná síla, je tady samozřejmě reakce F třecí s čárkou, v podstatě můžu říct na tu desku, nebo bez čárky dokonce, a tady mám zase jenom to Gčko. Jo? Takže vždycky si uvědomit to tření, v podstatě se snaží nějak jako tak jako zabránit a je to reakcí zase, kdyby jsme byli jako co ta deska, jo, tak by to bylo se obráceně. Jo? Nebo máte tam nějaký takový, že máte kostku na kostce, jo, tam zase bylo něco takový, je tam takový příklad, že máte kladku, tady máte jednu kostku, na ní je druhá kostka a přes tu, jo. A zase tady je tření a máte zajistit, jako jakou maximální hmotnost tady můžete dát, aby se ta horní kostka ještě nesmíkala. Jo, takže to je ten problém statický pořádky. Takže je to trošičku jasné, jak se s tím pracuje. Jo, tohle je takový jako těžší příklad, je takový trošku výjimečný, proto jsem ho tady dal, ale myslím si, že ten jako smysl to pak jako dává. Takže budeme s tím umět taky pracovat s reakcema. OK, super. No a dostaneme se tím pádem k další části kapitoly 6, a to je pohyb po kružnici dynamicky, takže jdeme řešit, jak to vypadá s tím pohybem po kružnici, který už jsme se tady setkali v kinematice, tak teď jdeme řešit dynamicky. Tak, začneme jednoduše, abychom si to trošku protrénovali, ale ono zjistíme, že i ty všechny ostatní příklady jsou pak jako jednoduchý, jo? Že tam není jako, máme tady na to 3. Takže máme kočku stojící na kolotoči ve vzdálenosti 5,4 metru od osy otáčení, jako měřeno ve rovné rovině, obsluha zapne kolotoč, který dosáhne své oběžné rychlosti odpovídající jedné otáčce za 6 sekund. Jaká je minimální hodnota činitele statického tření mezi kočkou a kolotočem potřebná k tomu, aby kočka nesklouzla. Tak, takže představte si třeba nějakou gramofonovou desku. Tady budeme mít kočičku s ocáskem, osa otáčení, tady mám nějaký omega a budeme třeba řešit maximální omega a kočička je tady ve vzdálenosti
R od té osy. A máme zjistit, pro jaký otáčky už ta kočička se neudrží těma drápkama na té gramofonové desce, jo, a ulítne. Tak, na to se jde velmi jednoduše. V podstatě zase ten systém bude vypadat podobně, začneme jako stejně, a popíšeme si síly, které působí na tu kočičku. Tím, že tady je jediná kočička, tak já to budu kreslit přímo do toho obrázku. Kočička má nějakou hmotnost, to znamená, je tady síla G. Kočička spočívá na podložce, to znamená, je tady nějaký N. A budeme se ptát, jaké další síly tam jsou. Tak kdyby ta deska byla dokonale hladká, prostě byla to nějaká ledová deska, tak ta kočička chudák se tam nemá jak udržet a takhle odlítne vždycky, že? No, ještě tady musí být něco, co tu kočičku tam drží, že, na té desce. No a to je pro nás ta třecí síla. Že? A otázka, kam ta třecí síla bude ukazovat. Tak ta kočička má tendenci jít rovně, pokračovat prostě v tom. Ale ta deska s ní jako zatáčí, to znamená, je tady síla, která ukazuje tímto směrem, a je to ta třecí síla, v našem případě statická. To znamená, na tu kočičku působí statická třecí síla, která ukazuje mimochodem směrem do středu. Že? Vidíme? Jo, prostě protože jinak by ta kočička chtěla jít ven z té zatáčky. Dobře, tak to je první problém. Teď ještě spoustu studentů tam má tendenci kreslit odstředivou sílou. Ne, to prostě není žádná, jako to je virtuální síla, to není reálná síla, kterou tam prostě nekreslíte. Jo, toto jsou jediné síly, které působí na tu kočičku. Normální síly, které jsme zvyklí. Prostě gravitační účinky a elektromagnetické. Nic jiného. Jo. Nyní teďkom zavedeme souřadnou soustavu. A to je právě tady takový trošičku trik. Můžete to dělat jinak, ale já vás naučím takový jako pěkný trik, který ho fakt jako funguje a bude fungovat zase za všech okolností, že si zvolíte takovou zajímavou souřadnou soustavu, která bude vypadat tak, že budete mít souřadnou soustavu nahoru dolů. Soustava nahoru dolů je prostě, když kočička, jako je to kolmo k té desce, a pak budeme mít soustavu, že jo, musí to být nějaká ortogonální, to znamená, tady si dáme do středu. Nahoru dolů dokonce myslím tak, že klidně si můžete dát i šipku dolů, říct, že to bude kladný směr, je to na vás. Jenom prostě to musíte v celé té úloze pak udržet. Tak a teď budeme řešit v tomhletom souřadném systému nahoru dolů a do středu druhý Newtonův pohybový zákon. Nic jiného neznáme zatím, že moc. No, pojďme na něj, že? Tak, jaký jsou tady síly nahoru dolů? Já si teda zvolím, že nahoru bude kladná, to znamená plus n a minus m krát g, kde m je hmotnost kočičky. A to jsou všechny síly, které ukazují nahoru dolů, že? To znamená, druhý Newtonův pohybový zákon říká, že to je úměrné hmotnosti té kočičky krát zrychlení v tom směru, ve kterém to počítáte. To znamená krát zrychlení ve směru nahoru dolů. To je to, co říká druhý Newtonův pohybový zákon. Že prostě směr těch sil, výslednice směru těch sil, odpovídá zrychlení směru toho zrychlení. Znamená, pokud my říkáme, že nahoru dolů působí jenom tyto dvě síly, to znamená jejich výslednice, tak tady musí být zrychlení nahoru dolů. Je to jasné? Teď se uvědomíme, co ten druhý Newtonův pohybový zákon říká. Pojďme se podívat do středu. Do středu, už tady zdůrazňuji, že to je jenom do středu. Nevolte si směr od středu. Jakmile budete chtít využít to, co jsme si říkali v druhém týdnu nebo kdy v kinematice, tak tam jsme si říkali, že zrychlení, pokud se pohybovat po kružnici, musí ukazovat do středu. Znamená, tady by to bylo záporné. To znamená, jo, takže tady už nemáte na výběr, ten směr si tady jako nahoru dolů si můžete vybrat, co bude pro vás kladný směr, ale chcete-li se pohybovat po kružnici, tak vždycky to zrychlení musí, nebo ten směr musíte řešit do středu. A do středu musí být kladné věci, to znamená plus FTS max, což je ta maximální otáčky, na který budeme chtít pak jako jít. To znamená, to je kladná síla ukazující do středu. Ano. A to je jediná síla, která tady ukazuje směrem do středu. Znamená, druhý Newtonův pohybový zákon říká, že to je m krát a do středu. Nic jiného ten zákon neříká. Jo? Prostě to je obrovská síla druhého Newtonova pohybového zákona. Tohle to on řekne. Pro každé těle se to platí a platí to v tom daném směru. To je to, co si z toho musíme z té fyziky jako vysokoškolský odníst. Jo? Toto je ta realita, jak to ten Newton myslel.
to, že to pak někdo překrucuje, se s tím jako dále chce dělat. Tak, a teď se budeme ptát. To je vlastně hotový, to jsou hotové pohybové rovnice. A teď se budeme bavit o tom, co jsme si řešili v té kinematice. My jsme si říkali v té kinematice, že to si určitě vzpomínáte, že když se pohybujete po kružnici, tak polohový vektor bude vypadat jako r krát kosinus omega t, případně alfa, nechám to jenom v té obecné rovině. Necháme tady alfa, které se mění v čase, a r krát sinus, že jo, alfa, které se mění v čase. Ještě jedna závorka. A pak jsme si na to přecházeli, že jo, na rychlost, na zrychlení, jo, takže rychlost byla jako derivace toho r podle dt a zrychlení bylo derivace v podle dt. A zjistili jsme, že to zrychlení musí ukazovat do středu a důležitý bylo, že musí mít navíc velikost, která byla v na druhou lomeno r, případně r krát omega na druhou. Vzpomínáme si na to? To byla podmínka pro to, abyste se pohybovali po kružnici. To znamená, teď to, co vy tady dodatečně dáte, je, že můžete pokračovat s tím vztahem dál a máte tady m a jestli se chcete pohybovat po kružnici, tak tady musí být splněno to v na druhou lomeno r, nebo také to musí být jako m r omega na druhou. A protože se bavíme o té maximální statické síle, ve které chceme být v tom maximum té statické síly, která tady bude, tak tady budu mít maximální možnou úhlovou rychlost. Takhle to funguje. Znamená, ne, že tady se objevuje nějaká nová síla, které budeme říkat odstředivá, ne. Prostě existuje tady jenom jednoduchá věc, pořád funguje druhý Newtonův pohybový zákon, tak říká, reální síly jsou ty, co musí způsobit, že máte nějaké zrychlení. Jo? Teď se na to podíváme dál, no to je jednoduše řešitelné. Tak za prvý, zase teďkom využijeme toho, co jsme si říkali předtím. Ta kočička samovolně propadne se skrz tu podložku nebo vylítne. Jasně, když by se lekla, tak ona vylítne, ale když se nelekne, tak tam pěkně spočívá. To znamená, zrychlení nahoru dolů je kolik? Je 0. To je to, co jsme předtím využívali v tom y. Což je tady obrovská síla, že když budete řešit i to nahoru dolů, tak vám to umožní zjistit třeba, jak vypadá to n. A že to n není nic jiného než m krát g v tomto našem případě. To je, říká druhý Newtonův pohybový zákon, to znamená, OK, to můžu použít, protože jak bude vypadat maximální statická třecí síla? No tak to je μ s krát n a to je m krát g, už teď můžeme říct. A zároveň víme, že to má být rovno m r omega maximální na druhou. Zjistili jsme, že to nezávisí na kočičce, na hmotnosti kočičky, ale jenom čistě na drápkama, jak se dokáže zarít jako do té podložky. A vidíme, že ta omega maximální je tím pádem odmocněna, zase plus minus, μ s krát g podělený rkem. Ta odmocněna g lomeno r nám bude vycházet tady často, protože tady nějaký bezrozměrný koeficient, jako OK, ale tady si můžete zkusit, že to rozměrově sedí. Jo, tady máme pod odmocněnou, toto je bezrozměrné, to už víme. Tady máme m sekundy na druhou děleno metry, že? Když to metry se nám tady pokrátí a je tady odmocnina z 1 lomeno sekunda na druhou, což je 1 lomeno sekunda. To je to, co jsme si říkali, to jsou ty radiány za sekundu. Jo, takže ty herce. Jo, takže vidíte, jako ten, pro ty omega, tady fakt jako bude vycházet taková ta odmocnina z g lomeno r velmi často. Jo. Pro obvodovou rychlost naopak budete dostávat jako odmocnina g krát r. Jo, to si klidně můžete zkusit, kdybyste chtěli vědět, jakou maximální obvodovou, tady samozřejmě taky bych měl psát maximální, pokud jsem tady dal ten index max, tak pokud nás bude zajímat maximální obvodová rychlost, kterou to může mít ta kočička, tak zase m by se pokrátily s tímto a dostanete, že to v max je zase plus minus odmocnina. Tam, když se to vynásobí, tak dostanete μ sg krát r. Že? Takže vidíte, tam pak právě bude vycházet tento člen, typicky jako pro rychlost obvodovou, jo, kde zase, když tady si to vezmu rozměrově, tak tady mám metry za sekundu na druhou krát metry. Jo, vidíte, dostanete na druhou, výsledkem je
metr za sekundu. Jo, takže to je takový typický jako z rozměru, jak se dá poznat, jak ty tvary budou vypadat. Všimněte si, jak to krásně funguje a není tam skoro nic moc nového proti tomu, co jsme se učili. Jediné, co tady se dělá jako divně nově, je, že tady zvolíme zvláštní souřadný systém, který ukazuje nahoru, dolů a do středu. A pak prostě jenom z toho, co jsme si říkali tady v kinematice, že chcete-li se pohybovat po kružnici, tak musíte splňovat tuhletu podmínku. To je to, co potřebujete při tom pohybu. A teď to bude fungovat úplně vždycky. Já tady mám další příklad, abych vám to ukázal. Teď ty příklady budou velmi rychle, není to už jako nic těžkého. Máme tady prostě nějakou konické kyvadlo a dolíky a tak dále. Každopádně zdůrazním tady jednu důležitou věc. Kdo může za to, že se ta kočička pohybuje po kružnici? Může za to v tomto případě ta reálná síla a konkrétně v tomto příkladu třecí síla. Když budete projíždět zatáčkou, která nebude klopená, uděláme si klidně klopenou zatáčku, tak kdo může za to, že tu zatáčku projedete a nevylítnete do škarpy? Jo? No tření. To znamená, zase prostě jedete zatáčkou v autě, tak tření může za to, že tam jedete. Nebo si můžete tam dát nějaký provaz, tomu se dostaneme v tom dalším příkladě, kdyby vás někdo chytl jako provazem a jeli byste jako dokola. Jo? Nebo můžete tu zatáčku naklopit. A kdo za to pak bude moct, když jdete naklopit? Dokonce můžete naklopit takhle, že budete ve válci, jo? A tam pak vás bude hlavně N tlačit. Ale kam? Zase do středu. To znamená, uvidíme, že opravdu jako ty reální, normální síly, které jsme se teď učili, budou moct za to, že se pohybujete po kružnici do středu. Tak jdeme na další příklad, aby jsme se to ukázali. Teď si ukážeme další dvě síly, které to zase způsobí. Jednou to bude N, jednou to bude G. Což je ten příklad 47. Takže automobil přejíždí stálou rychlostí kopeček a poté dolík. Profil obou nerovností je kruhový se stejným poloměrem křivosti. Při průjezdu vrcholkem je kolmá tlaková síla, již působí silnice na automobil nulová. Hmotnost řidiče je 70 kg. Jak velká kolmá tlaková síla bude působit na řidiče, až bude automobilem projíždět dolík? Zase se rozebereme si to kompletně, pak si to odpovíme. Ty otázky jsou tam trošičku, jakože musí člověk přemýšlet, co tam vlastně napsaný, co po nás chtějí, ale rozebereme to úplně normálně a pak uvidíme, že ty odpovědi tam jsou. Takže máme kopeček a dolík. Kopeček má poloměr R, dolík má poloměr R. Máme tady autíčko, to znamená nějakou hmotnost M, které projíždí stálou konstantní rychlostí a dokonce máme řečeno, že máme zjistit maximální sílu, maximální rychlost, kterou můžete jet, abyste ještě nejumpli. Proč? Protože tady píšou, že při průjezdu vrcholkem je kolmá tlaková síla, již působí silnice na automobil nulová. Což víme, kdy je N nulové, když se těleso chce odpoutat od podložky. To znamená, oni se nás ptají v podstatě na takovou jednoduchou věc, jakou maximální rychlostí můžu jet, abych tady ještě neskočil. Jo? Jakmile pojedu větší rychlostí, už budu mít ten jump, jo? Budu mít ten skok. Pak tou stejnou rychlostí projdeme ten dolík. To budeme dělat pak v té druhé části. Takže pojďme si to rozebrat. Zase nakreslím si těleso, myslím, že už to zvládneme. Jaké síly působí? Tak jsme v tíhovém poli země, to znamená je tady G. Těleso je na podložce, je tady N. Je tam ještě nějaká síla? Ne. Žádná jiná síla tam není. Jo, jedeme konstantní rychlostí, kola se otáčí, jo, takže prostě tření tam jako není, motor nezrychluje. Jo, to je tady těžká věc, kdyby najednou ten motor zrychloval, tak je to extrémně těžká věc, zase je to tečné zrychlení, které se tam bude bývat a tak dále. Každopádně tohle jsou dvě jediné síly, které tam působí. Žádná jiná. Navíc ještě to jednu vynulujeme za chvilku. Jo? Ale prostě jsou to jediný tady ty dvě síly. Všimněte si, jedna ukazuje od středu a druhá ukazuje do středu. Kdo bude tedy moct za to, že pojedete po kružnici, no ta, co ukazuje do středu, to bude to Gčko. No, zase normální reálná síla. Jak tedy na to půjdeme teď dál? Zavedeme ten souřadný systém nahoru dolů. Je sice to vodorovně, ale je to nahoru dolů v tom našem případě. A pak tady ten do středu. Popíšeme si, jak to vypadá v nahoru dolů, jak to vypadá do středu. Nahoru dolů žádná síla tady neukazuje, to znamená 0 se rovná m krát a nahoru dolů. Tím pádem vidíme, že zrychlení nahoru dolů je nulové. Ano, říkali jsme si, motor nezrychluje, znamená tady ta rovnice je velmi jednoduchá. Jo? Takže tady v tom nahoru dolů se nic moc zajímavého neděje, i když nahoru dolů je tady v našem případě doprava doleva.
Jo. Důležitá věc je ale, co se děje do středu, a tam jsem říkal, tam už si nemůžete vybírat, tam musíte mít, že plus je ta m krát g. Ta, co ukazuje do středu. Jakmile to otočíte, budete mít chybu. Budete prostě chtít jezdit na druhou obrácenou stranu kružnici, což tam neděláte. N-ko je tady v našem případě záporný a označím jako N. No a to se rovná. Druhý Newtonův pohybový zákon říká, že to je m krát a do středu. Chcete se pohybovat po kružnici, zároveň můžete říct, že to je v na druhou lomeno r. A je hotovo. Tady je všechno vlastně dáno. To znamená, pokud nepojedeme, jo, ještě pojďme se podívat, jak vypadá to n, jo, jen tak ze srandy. Jo, vyjádřeme si z tohoto n. To n se tady dá napsat jako m krát g minus m v na druhou lomeno r, což bych mohl napsat taky jako g minus v na druhou lomeno r krát m. Když se na to neptají, tak já ho tady jako řeším teď. No a vyjádřím si z toho tohleto n. To je přítlačná síla mezi tím tělesem a tou podložkou, to znamená tou silnicí. Všimněte si, a všichni to známe z běžného života. Když bych jel nulovou rychlostí, nebudu mít žádnou rychlost, tak jakou sílu ucítí ta vozovka? No ucítí m krát g, protože tam leží to těleso. Ale jakmile začnu jet, jakmile začnu mít nějakou rychlost, tak tady je mínus. To znamená, zmenšuje se mi to g. Jo? Zmenšuje se mi jakoby to tíže, která tady je, a klesá mi ta přítlačná síla. Všichni víte, když projíždíte přes kopeček, jak vám to nadzvedne žaludek, že? Vlastně ho chce letět. Dokonce můžete jít tak rychle, že se můžete dostat do stavu bez tíže. To je ten jump. Jakmile skočíte, tak budete mít stav bez tíže, že? A můžete to n-ko jako vynulovat. Vidíme, že tady opravdu dochází k tomu, že se to odečítá, protože to všichni víme, tady se nám to pěkně nadlehčuje. Já udělám hnedka proti tomu, aby jsme viděli, jak to bude v tom dolíčku. Jak to bude v tom dolíčku? Jaké síly tam působí? Tak je tam zase to G. A N, který bude takhle. A to jsou zase všechny síly, které tam působí. Změní se něco v první rovnici? Nezmění. To znamená, jediné, co se nám změní, je ten dostředivý směr. A jak to bude vypadat v tom dostředivém směru? Která je teď ta kladná? Je to n. To znamená, tady je plus n minus m krát g. Tahle ta ukazuje do středu. Jo? Teď ten nahoru dolů je takto a do středu je takto. Jo? Ten souřadný systém je takto otočený. Tím pádem tady máme plus a tady máme minus. A zase druhý Newtonův pohybový zákon říká m krát a do středu. Tím pádem m v na druhou lomeno r. A podíváme se, jak teď vypadá to n. A v tom druhém případě to n vypadá tak, že to je m g plus v na druhou lomeno r. Když tu rovnici vyřešíme. To znamená, když nepojedete žádnou rychlostí, budete tady ležet, tak přítlačná síla mezi vozovkou a autem je n, mg, že? Když ale pojedete, už budete mít nějakou konstantní rychlost, tak najednou se tady k vám přičítá ta rychlost. A to je zase něco známe, když projíždíme tím dolíčkem, tak nás zatlačí dolů, jak se promáčknou ty tlumiče. Protože tam přirůstá, jo, tady ta složka. A vůbec jsme nikde nezaváděli nějakou odstředivou sílu. Vůbec to není potřeba. Vidíme? Jenom pracujeme s reálnýma silama, které jsou. A ono nám to samo vyjde z těch rovnic. Vlastně to je přirozená vlastnost toho světa, ta reakce. Jo? Znamená, všimněme si, jak to pěkně funguje, jo? A opravdu ten systém nám bude fungovat vždy. A teď se budu ptát, kdo tedy za to mohl? V tom prvním případě, kdo mohl za to, že se pohybuje po kružnici, to bylo to Gčko. V druhém případě, kdo může za to, že se pohybuje po kružnici, to Nko. Ta vozovka, která je takhle zahnutá. Máte ten válec. No a zase jsou to normální síly, které to způsobují. Jo? Já když tady prostě budu mít takhle jako klopenou zatáčku, která bude takhle točená, tak já když pojedu takhle s tou klopenou zatáčkou, tak mi tam bude působit několik sil.
Já to nakreslím možná na obrázku, ať to máme. Prvně se tam. Je tohle zatím jasné? Oni se nás tam tají na víc věcí, takže já ještě jenom dořeším pak se tady tomu vrátím, nebojte k té klopené zatáčce. Ještě dořeším, co tady všechno je. Oni nám říkají, že neznáme tu rychlost, ale řeknou nám, že při průjezdem vrcholkem je kolmá tlaková síla, již působí silnice na automobil nulová. Znamená, oni nám v podstatě říkají, udělej to teďkom tak, že tady ta síla bude 0, nebo případně tady můžu, že bude 0 newtonů. Z toho zjistí rychlost, kterou vlastně máme. Jo, je to ta maximální rychlost, než jumpneme, takže já to tady ještě dočíslíme, aby náhodou se nám nestalo, že si nejsme úplně jistý. Takže my tam dostaneme, že to V, max, kterou máme, tak M se nám tady pokrátí pak a dostaneme, že to je odmocnina GR. Zase plus minus, ale to je, si jedete jedním směrem a druhým směrem. Vidíme, to už rozměrově přímo vychází. Jo, to je to, co jsme si říkali, to je přesně to. No a jenom tady chybí ten člen toho tření. Jo, tady prostě to máte tu výhodu, že to působí celá ta gravitace. To je to je rychlost, kterou byste vlastně zjistili a máme se ptát, jak velká kolmá tlaková síla bude působit na řidiče, když bude projíždět jako dolíkem. No tak to jenom tu rychlost máte teď vzít a šoupnout jí sem, protože ta rovnice zůstane úplně správně. Že jo? No, ten dolíkem pak jako je takhle. Takže jenom tady šlo o to, že vy jste neznali tu rychlost, no tu rychlost si máte takhle spočítat a pak máte vlastně zkontrolovat, jak to je. Zajímavá věc, když tam dosadíme, tak když sem dosadím na druhou, tak tady dostanu G děleno R, že jo? Jo? R se mi pokrátí a dostanu G plus G a výsledek bude, že to je 2GM. Jaké je přetížení toho řidiče tím pádem? 2G. Jo, to se tak jako týká. Tak jo. Je to v podstatě 20. Jako zrychlení, které působí na toho řidiče tím, že se pohybuje po té kružnici, tak je v tu chvilku 2G. To znamená 20 metrů za sekundu na druhou. Síla, která to tlačí do sedačky, je tím pádem 20 krát jeho hmotnost, což je 70 kg. Jo? Proto právě tou centrifugou děláme to přetížení, jo? Protože to je velmi jednoduchý. Jo? Když byste si vzali tady nějaké klasické hodnoty, třeba řeknu si nějakou centrifugu, tak ta má třeba 10 metrů, že? Třeba poloměr. G je taky 10. Znamená, vidíte, tady můžu mít nějakou rychlost už třeba jako odmocninu ze 100, tak to je 10, že? A představte si, pohybujete jenom 10 metrů za sekundu a co nám to způsobí? Tak tady nám to způsobí, že právě dostanete při 10 metrů za sekundu do 2G, což je malá rychlost, že 10 metrů za sekundu, to je 36 km v hodině, se točí docela v pohodě. A už je tam 2G. No a není problém na centrifuze dostat 10G. Jo, dobře, už to bude 300, nebo něco takového, nevím, jestli to bude lineární, to asi nebude lineární, jo, ale je nějaká odmocnina, že? Takže je to ale pořád ještě dosažitelný. To znamená, na centrifuze není problém dostat přetížení 10G. Jo, není problém, prostě nesmí se to utrhnout samozřejmě, jo. Ale jo, prostě lehce to získáte. Jo, to zase ze svého života známe. To znamená, na pohybu na kružnici opravdu ty zrychlení bývají obrovská a tím pádem i ty síly tam bývají obrovský, které vás zaráží do té sedačky. Jo. Je to zatím jasný? Taky? Vidíte, jak to funguje krásně? No tak to teda převeďme do toho nejtěžšího problému, což je průjezd s klopenou zatáčkou. Uděláme si to už jenom, to tam taky příklad není. Uděláme si to obecně. Představte si klopený zatáčky, jak to funguje, že? Tady mám nějaký úhel alfa, tady mám těleso, to je ten řidič, že? A on jde třeba směrem k vám. Konstantní rychlostí. Bude se pohybovat na kružnici o poloměru R, jak pojede takhle s zatáčkou. Teď se podívám, víte co, jako jede k vám. Jo? Takhle, je to takhle ten pohled. Jako a jede k vám. Jo? Že se na vás směje. Jaký síly tady působí? Působí tady Gčko. Působí tady Nko, což vypadá docela dobře, protože část toho Nk ukazuje do středu. Aha, takže to Nko nám pomáhá do toho středu, je po té kružnici. A pak je tady taky ještě tření, že? Který na té vozovce bývá vždycky. Jo? Nebo je to zásadní, bez toho tření bychom to většinou nedostali. Kam bude ukazovat to tření? To tření ukazuje takhle dolů do středu, že? Protože to auto chce vyjet jako pryč z té zatáčky, to znamená, ono ukazuje takhle z dolů, to znamená, toto je F třecí a statická, pokud nechcete dostat smyk. Tak je to statická, že?
No a to jsou vlastně síly, které tady působí. Nic jiného, nic víc, nic míň. Je to konstantní rychlostí, zase, aby jeden byl vlastně. No a jak teď to bude fungovat? No tak tady si udělám nějaký ty úhly, tak pokud je tady úhel alfa, tak vidím, že ten úhel alfa je tady a zároveň vidím, že je tady. Je to tak? Jo, je to jenom 90 stupňů otočený. Jo, je to tak, OK. Jo? Tak, uděláme si to naše geniální řešení nahoru dolů a do středu. Jak to bude vypadat nahoru dolů? Jak to bude vypadat do středu? Nahoru dolů, jo, tady zase je důležitá věc. Je tady potřeba být v tom, kvůli tomu tření, je tady potřeba být v té maximální možné hodnotě. Jo, pokud to chcete dosadit, nebo tam necháme to tření jako jenom obecně, ale nechme to jako obecně, klidně. Tak, nahoru dolů. Tak nahoru dolů nám tady ukazuje, tak já třeba zvolím, že nahoru bude kladnej. Jo? Takže mám tady minus m krát g, to je to gčko. Pak je to divný, ale nahoru dolů tady hraje nějakou roli to tření. Těžko se to představuje, ale hraje. Jo? A jak? No zase jako mínus, protože ukazuje dolů, když jsem se teď zvolil. To znamená f třecí statická. Já to nechám jenom takhle jako označený, nebudem tam dosazovat to mí s krát n. No a pak je tady kladný to n, to znamená, plus n krát, a teď nějaký průmět kosinus alfa. Jo? A je to čárka tam z minula. A to jsou všechny síly, to znamená m krát a nahoru dolů. Ano? Jo, jasně. Děkuju. F třecí statická krát sinus alfa. Jo, proti. Děkuju samozřejmě. Koukneme se na do středu. Tam už si nemůžete vybrat směr. To znamená, G tam vůbec neukazuje. A všimněte si, je tam plus F třecí statická krát kosinus alfa plus n krát sinus alfa se rovná m krát a do středu. To znamená, všimněme si, a teďkom zase, my chceme, aby to auto jelo vlastně pořád ve stejné rovině, znamená, aby neklesalo dolů nahoru. To znamená, zrychlení nahoru dolů bývá 0. Můžete to tady použít. Tady prosím vás nemůžete psát, že n je mg. Ne, to tady rozhodně není. Se nerovná m krát g. Prostě musíte ho nechat jako n. Když se na to podíváte, pokud budete v té maximální, pokud budeme v té maximální, tak to budu mít ev max a druhou děleno r. A pak můžete zároveň říct, že tady je max. A tady je max. Jo. Pak byste tam dokonce tady mohli dosadit mí s krát n. Jo? A to byste tam pak mohli. A to n je zase vázaný. Znamená, tenhle ten systém klopené zatáčky už není jednoduchý. Tady už nemůžete zvlášť to separovat. Tady musíte ty rovnice řešit jako spolu, dohromady. Jo? To znamená 2 rovnice rovnou neznámých. N typicky neznáte a rychlost, kterou se pohybujete třeba, nebo poloměr, záleží na co se budu ptát. To znamená, toto se dá pak jako už dořešit. Je to 2 rovnice rovnou neznámých, jo? Ale dořešit to jde. Každopádně ten systém, důležitý je, jestli umíme sestavit ty rovnice. Vidíte, že to funguje pořád. Jenom tady nám teďkom, tady už je to trošku kombinovaný, pomáhají nám tady, ale zase jenom 2 přirozené síly. N a třetí síla. Ty jsou ty, co můžou za to, že se pohybujete po kružnici. Jo? Čím víc to N zvýším, tím pak zase to FT zase musí ještě pak dorovnávat, abyste nesklouzli dolů. Jo? Když byste byli na válci, tak to N je schopný určitě zajistit, jako abyste jezdili po kružnici. Ale není schopný zajistit, abyste nepadali po tom válci dolů. To znamená, to zase musí udělat to tření. Jestli znáte takový ty motorky, jak jezdí v tom válci, jo? Tak jasný, ten válec to N zajistí, prostě jdete dokola, ale ještě nesmíme spadnout dolů. To zase musí udělat to tření. Znamená, tady jsou takové extrémy. Je to tam jako pěkně vidět, jak se to vlastně vzájemně pomáhá. Jo? Oni prostě kombinace těch 2 sil vždycky zajistí, abyste zajistí, abyste jeli po té kružnici ideálně. Jo? Proto vlaky naklápíme a tak dále. Prostě to N má mocnost být obrovský.
Jo, proti tomu ty třecí síla. Ta třecí síla, víte, že v určitou chvilku už prostě kolabuje, když je námraza, tak to obrovské jako skolabuje. Jo, problém třeba jako běžný jako dopravy je, že to MI-S, jen abyste měli představu, to MI-S, když se budete hýbat na suchý jako vozovce a budete mít jako pneumatiky normální, tak třeba bývá kolem jako 0,7, 0,8, jo, něco takového. Vlastně obrovský. Ale jakmile je mokro, nebo nedej bože námraza, tak to najednou klesne třeba na 0,05. To jsou takový typické hodnoty, jo? A to ještě se nebavíme o aquaplaning, že? Který jako tam můžete jako dostat. To znamená, najednou tady obrovský pokles třecí síly. A vždycky profesor spousta říkal, že jestli se někdo vybourá na motorce nebo autem jako zatáčce, takže mu dá zápočet a zkoušku jako z fyziky 1. Protože si to neumí spočítat, jakou rychlostí má. Takže vy už teďkom umíte, takže prostě vás nevybourejte se, zatáčce. Jo? Prostě už jako vidíte, prostě to tření je hrozně ošemetný, prostě když je vlhko, nebo když je mokro, případně když je jako námraza. Jo? Prostě je to velmi lehký. Ty NK jsou pak jako díky tomu velmi výhodný. Jo? Ty fungují prostě v zimě. Tak je tohle taky trošičku jasné, je to ta nejtěžší varianta v podstatě, co se tam může jako setkat. Mimochodem, jestli máte někdo rádi letadla? Jo, jestli tady někdo lítá, často fyzikální inženýři lítají, tak jak to funguje s letadlem, ale všichni to znáte, jak zatáčí letadlo. Letadlo prostě nás zatáčí tak, jo, tady zase ten řidič, dva jsou, letí letadlo a chce se pohybovat po kružnici o poloměru R. Jak to dělá to letadlo? No, ono nedělá takhle, že on se takhle nakloní a letí takhle. Proč? Co drží letadlo ve vzduchu? Křídla. Tlaková síla křídel, že? A dvakrát dokonce jsou ty křídla. Ideální variantě. Jo? Tady máte úhel alfa a už zase vidíte, co je úkolem pilota. Úkolem pilota je naklopit křídla přesně do takové úrovně, aby, jo, tady pak ještě samozřejmě G pořád, že? Aby tenhle ten průmět nahoru dolů se vyrovnal s tím G a vy jste nepadali v té, jo, tomu se říká pak vývrtka, že padáte dolů. Prostě piloti se mají naučit, oni to samozřejmě můžou občas jako dělat jako akrobati nebo tak, ale mají letět v jedné rovině ideálně. Jo, pokud teda není to při startu nebo tak, jo, ale prostě mají letět v jedné rovině, takže musí nastavit, aby průmět tlakových jako sil na křídlech vyrovnal Gčko a zároveň vidíte, že se tam tady vytváří nějaký směr do středu, který způsobí, že to letadlo začne kroužit dokola. Nebo začne se pohybovat po kružnici. V podstatě zase to stejné, jako bylo tady to enko. Jo, akorát, že tady tomu říkáme tlaková síla na křídlech. No, zase velmi jednoduše. Jak to provést prakticky, je pak samozřejmě jako otázka na piloty. Je to taky jasné? Ano? Aha. Mhm. Jo, ano. Tam už ti pak nepomáhá. Jako tady prostě vždycky jde o to, kam ta, jako ona v určitý chvíle se může překlopit. Ano, to může být. Jo? Podobný problém budeme probírat v budoucnu. Já to ukážu takhle. I když on by se to už i tady dalo řešit. Nevím, jestli to už je tady v té kapitole, ale když budete těleso, který bude klouzat po takovéhle kružnici, jo, budete tady mít chlapeček na kopečku a rozjíždí se. Takže my ho pustíme, až bude mít to se dělá až pak u energii, takže to je až později, ale ten příklad se dá počítat už i teď. Tady na něj působí nějaký jako Gčko, že jo, a teď jak bude vypadat enko. Jo, to enko tady dělá divnou věc, podívejte se. To enko, on tady z začátku bude takhle vyrovnávat a jak se půjde dolů, tak to enko bude takhle klesat. Protože, a tady se ten chlapec v podstatě nebo prostě to těleso se odchýlí, zvedne se od podložky a šlo by pryč. Ale kdybychom to řešili teoreticky dál, tak to enko bych mělo tendenci chtít vypadat takhle. Znamená, ta třecí síla, zase vy taky, vy tady budete mít úhel a ta třecí síla tím enkem, že jakmile to enko bude prvně jako nahoru ukazovat, to znamená, nebude vůbec pomáhat. Všechno musí dělat ta třecí síla, znamená, ta třecí síla bude muset být co největší. Pak začnu zvyšovat ten úhel a ta třecí síla začne se zmenšovat. A v určitou chvilku se překlopí a bude chtít jako vypadat na druhou stranu, protože už všechno bude dělat to enko. Takže ona pak zase naopak musí to enko vlastně dorovnávat obráceně. No a oni jsou právě provázaný. Jo? Stejně jako jsou tady. Tady to si to člověk lépe představí. Jo? Jak by to jako chtělo ukázat obráceně, i když je to tady pro enko.
Jo, to znamená, jako dojde prostě k otočení té síly. Máte pravdu. Jo, není to tak jednoduchý, ale zase, kdybyste se to dosadili do rovnic nebo dopočítali, tak vám to jako z toho vyleze přes. Ty rovnice vlastně jako fungují jako dobře. Jo? Je to jasné, co se tam teda děje? Velmi dobrá otázka. OK? Tak jo. Tak jdeme na ten poslední příklad, který tady máme na pohyb po kružnici a podívejte se, konec. Můžeme jít na písemku. Jo? Takže už všechno umíte. Doufám, že všechno umíte. Dobře. Tak, teď ten další příklad je ještě jako stupidnější, ale pokud byste to řešili různě, tak jako to spoustu způsobuje problémů. Zase, pokud budete používat tenhle ten princip, co jsme se naučili, máte výhodu. Prosím vás, k té písemce jenom vám stačit kalkulačka a propiska. Nic jiného nebudete potřebovat. Jo, všechno budete mít, dostanete ode mě papíry, kde bude zadání kompletní a vy to do těch papírů přímo budete řešit. Možná si vemte prázdný papír jako nějaký takový pro své poznámky, jestli chcete. Jo. Času na to bude hromada, bude na to celá ta hodina 40, když to někdo nestihne za hodinu 40, počkám tady s ním do 2 hodin, jakmile tady začne výuka a vy stejně budete chtít počítat a budete si myslet, že to má ještě význam, tak vás vezmu k sobě do kanceláře a tam můžete počítat další hodinu. To znamená, není to o čase, stejně se, oni to většinou ty lidi už pak zdají, protože prostě to není o tom, že byste, fakt ta hodina 40 bez problémů stačí, občas hodina 50, když někdo řekne, ježiš, já jsem tady udělal chybu a začne to na konci přepisovat, opravovat, tak vždycky ten čas dávám, prostě opravte si to, jak potřebujete. Pokud už tady člověk sedí a myslí si, že něco opíše, neopíše už. Jo, už stejně není od koho, už jsou ostatní pryč. Takže jenom byste jako věděli, jo. Poprosím vás, používejte modrou propisku, ne obyčejnou tušku. Jo, prostě těžko se to v tom jako, pak mi jako hledá a vidí. Takže modrá propiska a prostě co nejvíc obecně, jo, a jenom pak jako dosazovat na konci. Tak, jdeme například 60. Pardon, tak. Takže na obrozku je takzvané konické kyvadlo. Malá kulička je přivázána na šňůrce, otáčí se po kružnici. Já zrovna tady dneska nemám klíče. S čím by se dalo točit? Myší budeme točit. To by možná... Ne, sluchátkem. Jo. Tak, to znamená, problém je velmi jednoduchý. Takovýhle. No, takhle se nám to sluchátko točí dokola na šňůrce. Jo, a náš úkol je zjistit, jak se to točí, proč se to tak točí. Jo? A to ještě budu používat, takže to vezmu. Takže podívejte se, máme tady prostě, říká se tomu konické kyvadlo, kvůli tomu, že to opisuje plochu kužele, to asi jako není nic těžkého. Takže tady je nějaký poloměr R. Jo? A budeme tady mít vlákno délky L. Zvolím si tady úhel alfa, i když třeba oni nebudeme potřebovat znát. Tak, a tady budeme mít tělísko hmotnosti M na konci. Vlákno nezanedbatelné hmotnosti. Zase, ten úkol si popíšeme obecně, pak uvidíme, že to není nic těžkého. Jaké síly působí na tu kuličku? Na tu kuličku nám působí G, protože jsme v tíhovém poli Země. A kulička je na vlákně, tím pádem je tady tahová síla T. Je tam ještě nějaká další síla? Není. Žádná další síla tam není. Žádná odstředivá, nic takového. Tyhle ty dvě reální přirozené síly. Gravitační interakce, elektromagnetická interakce. Nic jiného to není. Tahová je prostě se atomy drží pohromadě. Pohybuje se to všem po kružnici, to znamená, co zase já udělám? Udělám si systém nahoru dolů a do středu. Do středu, nahoru dolů. Tady jenom budu potřebovat ten úhel alfa, který se mi promítl tady. Takže ten alfa je mimochodem tady. A jdu si psát, jak to vypadá v nahoru dolů, jak to vypadá do středu. Vidíme, že nahoru dolů, tak zvolím si třeba, že nahoru je kladný, takže m krát g je s mínusem a plus t krát, a to je přilehlá kosinus alfa, se rovná m krát nahoru dolů. Jak to vypadá do středu? Do středu G vůbec nepůsobí
a je tady plus t krát sinus alfa a to je všechno, to je m krát a do středu. Hotovo. To je všechno. Že? Sestavili jste pohybové rovnice. Teď jenom řeknete, že chcete-li se pohybovat po kružnici, tak tady dostanete mv na druhou lomeno r. Chcete-li nejezdit nahoru dolů, tak je tady 0. Nahoru dolů můžete jezdit, jo, to si ukážeme, ale všimněte si, oni jsou provázaný ty síly. Tady třeba to t se určí jako mg děleno kosinus alfa. A to téčko je to, co potřebujete tady, to, co zajišťuje, že ten pohyb po kružnici. Že se mk se pokrátí, já tam první dosadím celý to, takže dostanete mg děleno kosinus alfa krát sinus alfa se rovná mv na druhou lomeno r, tak mk se nám tady pokrátí, sinus kosinus udělá tangens, takže g krát tangens alfa krát r se rovná v, takže odmocnina se rovná plus minus. Zase všimněte si, tangens je bezrozměrný, odmocnina z mrg. Zase taková ta klasika, co nám tady vychází. To až jako podezřele jednoduchý, že je pořád všechno. Jo? Tangens alfa, to je zajímavý, že? Znamená, když všimněte si, že ta rychlost je propojená s tím úhlem a s tím poloměrem. No jasný, to všichni známe. Takže teď doufám, že nikoho nezabiju. Tak snad ne. Když budu točit pomalu, tak to opisuje malý poloměr a malý úhel. Když budu točit rychle, tak mi to opisuje velký poloměr a velký úhel. To znamená, přirozeně se tady hledá kombinace alfa a r, takový, aby dostali to Včko do té polohy, která má být. V podstatě jde jenom o to, že všimněte si, já nakreslím, jak je to opravdu tady to totiž krásně vidět. Já to zvládnu, no, radši vedle. Mám tady dvě síly G a tahovou. Prosím nás, jak se udělá graficky výslednice sil? Se udělá rovnoběžka s Gčkem, že? A rovnoběžka s tím Tčkem. To je trošku těžší, tam se trefím. Souhlasíte? Kam ukazuje výslednice sil? To je suma všech F. Kam ukazuje? No do středu. Přesně do středu. To znamená, oni se ty síly, tady to se samozřejmě mění, ale to T se právě tak natahuje a naklání, aby to těleso neklesalo dolů nahoru a aby přesně výslednice sil ukazovala do středu a pohybilo se tím pádem potom. Znamená, ta podmínka říká, že suma všech dostředivých sil, to napíšu takhle jako podmínka, suma všech F dostředivých musí být rovná mv na druhou lomeno r. A teď už tady můžu psát i bez šipky, protože jakoby, jako už promítám do toho středu. Už je to v konkrétním směru. Jo? To znamená, tohle je v podstatě to, co se nám tady objeví. Prostě ty síly se nastaví tak, jo? A ten úhel, aby to T, tenhle ten průměr toho T, vyrovnalo to Gčko, tím pádem mi to neklesalo. A zbytek je to, co zajistí pohyb po té kružnici. Když já přidám, že, tak ta tahová síla se třeba natáhne, jo, a změní ten svůj úhel, jo, jak? Tady v podstatě máme, vidíme, že se jako mění ten svůj úhel a tím se pádem i zvětšuje, jo, tak, aby zase dorovnala, aby dostatečně ukazovala do středu a zároveň vyrovnala to T. A zase jsou provázaný, ale krásně to spolu takhle koresponduje, prostě vždycky se to najde na ty ustálené orbitě, která tam je. Jo. A prosím vás, tohle to funguje všude. Jo? Už jsem tady jako naznačoval, když jsme se bavili v kinematice, mám Zemi, mám tady Měsíc. Jaké síly tam působí? Jedna jediná síla a to je gravitační. Žádná jiná síla tam nepůsobí. Kam ukazuje? Do středu. Proto to obíhá po kružnici. Když změníte rychlost tohletoho tělesa, když budete mít větší rychlost, tak se budete pohybovat zase buď jako
ve vyšších, nebo když chcete pohybovat se na nižší, tak musíte mít taky vyšší rychlost. Jo, zase prostě dá se to tak jako měnit. Jo? Prostě když přidám plyn, tak vyjedu na vyšší oběžnou dráhu, když uberu plyn, tak začnu padat a buď zase pak zrychlím, abych byl stabilní, nebo tak. To se jako dá. Tak stejně to dělají, představte si tady elektron a proton, když se drží elektromagneticky, v podstatě vysvětluje vám to s nejjednodušším možným modelem atomu. Jo? Jak se drží jako elektron v jádru díky nějaký elektromagnetické interakci. Jo? Takže to se jako bude probírat. I když tam je pak potřeba už dělat tu kvantovou fyziku, protože jinak by to chtělo spadnout. Jo? Ono by to vyzařovalo energii. Jo? To pak zase klasická fyzika říká, že když elektron má zrychlení, tak září. A v podstatě ta energie by se vyzářila, takže by to na sebe chtělo spadnout. Okamžitě. Prostě během necelé vteřiny by všechny atomy skolabovaly, protože by všechny elektrony dopadly na jádra. A někdo to musí zastavit. Jo? Tady to vyzařování energie, když se obíhá dokola, není náhoda, dělají to i gravitační vlny. To znamená, tady místo elektromagnetických vln, když vám tady obíhá měsíc kolem Země, tak taky generuje gravitační vlny. A ztrácí malilinka to svou energii. Ta energie je extrémně malá proti tomu, co dělají elektromagnetické vlny. Ty odnáší obrovské množství energie. Jo? Když třeba necháme elektrony kroužit takhle dokola, tak oni tady vyzařují, říká se tomu synchrotronové záření. Je to princip, prostě máte normálně urychlovač kruhovej a tady jsou beamliny, se tomu říká, tady svítí rentgenový lasery, rentgenový zářeče. Jo? Existuje takzvaný kaskádovitý laser, asi příští Nobelova cena, nebo minimálně v blízké budoucnosti, který vymyslel, že když elektron takhle nechá v takový periodický magnetickém poli, tak tím, jak se tady zahybá, tak on zase bude jako vyzařovat. Jo? Tady bude vyzařovat, tady bude a má v podstatě kaskádovitý laser, protože to je synchrotronové záření, akorát, že v malým, vejde se do krabičky. Jo? Takže to bude nadána podle mě Nobelova cena Capasso. Jo? On ještě navíc profesor z Harvardu, on má ještě další jako takový úspěchy. Takže si má to velmi jednoduchý aplikace. Jo? Prostě pohyb po kružnici je šíleně důležitá věc. Jo? I ve vašem jako budoucnu, takže na to nezapomeňte. Myslíte si, že k tomu je všechno jasný? Vidíte, funguje to pořád dobře a stejně. Nejde nic, co by nefungovalo. Tak OK? Dobře. Tak takže tady bude končit písemka a teď si trošičku pohrajeme. Máme čas a když máme čas, tak my si teď ukážeme takovou zhovadilost. Skočíme do kapitoly 15. Pak zase se vrátíme zpátky, nebojte, pak se zase vrátíme do té 7. Ale 15 tady navíc, protože už vás na to chceme v životě připravit, že se objevují i horší věci, než jenom takovýhle jednoduchá fyzika. A ukážeme vám nejdůležitější vlastně úlohu ve fyzice vůbec. To opravdu jako vlastně alfa, omega celé fyziky. Je to harmonický oscilátor. Harmonický oscilátor má obrovské množství aplikací a obrovské množství jako různých variant, které se objevují. Teď si popíšeme takzvaný klasický, nebo v klasické fyzice harmonický oscilátor. Harmonický oscilátor v klasické fyzice je to velmi jednoduché zařízení. Toto nemusíte umět k zápočtu, ale myslím, že to budete potřebovat umět ke zkoušce. To se domluvíte s docentem Kalouskem, co vám k tomu řekne. Ale je to dobré to umět, pokud chcete být fyzikem. To je takový základ. Tak. Vlastně bez toho celou fyziku 3 budete dělat neustále tady to. Jo? To tam. Pak kvantovku to budete dělat. Prostě pořád se vám to bude objevovat. Všude se budou objevovat jako oscilátor. Já to pak vysvětlím zase ty podobnosti. Tady je hmotnost a tady je pružina o tuhosti K. Tady je to bezstření. Dá se dělat i se třením. Bezstření teďko. Dá se ještě dělat dokonce takový, do kterého budete šťouchat, budete ho rozkmitávat. Budou nucené kmity a tak dále. Všechno to bude mít podobné řešení, ale důležité je se naučit to základní. Jak funguje pružina, si všichni trošku víme. Pružina funguje v rámci Hookova zákona tak, že když to těleso vychýlím, tady bylo x rovná se 0, takzvaná rovnovážná poloha, vychýlím to z rovnovážné polohy, tak na to těleso začne působit jedna jediná síla. Ta síla je takzvaně vratná, říkáme jí síla od pružiny, PR. Ta síla od pružiny v rámci Hookova zákona, tak její velikost, pružiny, je k krát x.
tím, že je vratná, tak se tady píše ještě jako mínus, protože když dosadíte kladný čísla, takže se snaží vrátit. Jo? Ale jako její velikost je k krát x. Kde k je konstanta, která definuje tu tuhost pružiny takzvané. Jo? Je to prostě, není to nic jiného než takzvaný Hookův zákon, tahová zkouška. Už jste měli tahovou zkoušku v nějaký konstruování nebo čem? Ještě ne? Tak budete mít asi v bumku, až jako v materiálech. Budete určitě probírat. Jo? Takže tam se jako o tom pobavíte. Tak. A samozřejmě pak tady působí ještě Gčko a pak tady působí Nko. Protože tady žádná síla to nedlehčuje, tak Gčko bude vyrovnávat Nko. Nic jiného tam neděje. To znamená, v Y se neděje nic zajímavého, tam Mg se rovná N. Zajímavý je, co se děje v Xu. V Xu totiž máme jednu jedinou sílu. A to je minus K krát X. Kde X je poloha, aktuální poloha, že? Toho tělesa. No a druhý Newtonův pohybový zákon, to znamená věc, kterou znáte, říká, že to je hmotnost tělesa krát zrychlení v Xu, okamžité zrychlení toho tělesa, které je. To znamená, ta rovnice vypadá extrémně jednoduše. Že? Jenom je extrémně těžký vyřešit. Nebo ne extrémně těžký. Je to prostě, bude to něco nového pro vás. Protože všimněte si, co jsou pro nás neznámí. Neznámí jsou pro nás x a zároveň zrychlení. Znamená, vypadá to, že tady mám jednu rovnici o dvou neznámých. Ale my samozřejmě víme z kinematiky, že tyhle ty dvě veličiny, okamžitá poloha a okamžité zrychlení, jsou spolu provázány. A jak jsou spolu provázány? No tak, že zrychlení není nic jiného než druhá derivace x podle času. Tím pádem ta rovnice vlastně vypadá jako minus k krát x se rovná m x se 2. A teď použiju symbol, který nevím, jestli všichni už znáte. Používáte v přednáškách taky? Tak prosím vás, druhá derivace časová se ve fyzice, protože ty časové derivace jsou hrozně častý, tak aby se nemuseli opisovat všechny ty písmenka, tak se proto používají tečky. To znamená, jedna tečka nad x by byla rychlost, dvě tečky je zrychlení. Jo? Takže jenom jako tady zavádíme symbol, který, aby jsem ušetřil pár písmenek. Jo? A teď pořád je naše neznámá, tím pádem to x. To je naše neznámá. Ale je to dobrý, už mám jednu rovnici rodný neznámý. Takže by to mělo být řešitelný. Jenom je problém, že ta neznámá je součástí derivace. A když máte rovnici, to, že to je rovnice, říkají ty dvě rovná se, ty dvě čárky nad sebou. Ale když ta neznámá je součástí derivace, tak se tomu říká diferenciální rovnice. Teď si ji tak jako popíšeme. Popíšeme si, co to je za druh. Protože matematikům vždycky musíte říct, co to je za druh a oni vám pak řeknou, jak se to vyřeší. Tak kvůli tomu, že ta derivace je takováhle takzvaně totální, je to úplná derivace, obyčejná, není to parciální, tak se tomu říká, že to je obyčejná diferenciální rovnice. Jo, existují i parciální diferenciální rovnice, to jsou takový ty šnechci. Jo? Ty vypadají takhle. To je, když je funkce x závislá třeba na více proměnných. Jo, prostě kdyby tady měl třeba 3 proměnný, tak pak používám tady ty šneky, jo, tady ty derivace. Pak je to parciální diferenciální rovnice. Tady to je obyčejná, to je dobrý. Další věc, všimněte si, to x je naštěstí na prvou. Jo, tady taky na prvou. No, není to třeba odmocina z x, nebo logaritmus x, tangens x, x na třetí a tak dále. Když je takhle na prvou, tak je to dobrý, říká se tomu, že to je lineární obyčejná diferenciální rovnice. Další věc, které si můžeme všimnout, kdybychom vzali neznámý, členy s neznámou, což je tady je x, i tady je x, převedeme na jednu stranu a na druhé straně nám nic nezůstane, tak se jí říká, že to je homogenní. To znamená homogenní, lineární, obyčejná diferenciální rovnice. To vypadá všechno dobrý, protože tady prostě můžou být samozřejmě další písmenka, další jako věci, funkce a tak dále. Může tady být hlavně funkci času. Jo? Nejhorší jsou, když je tady třeba by se objevilo plus sinus t. Jo? To pak je hnusný. Jo? To se pak jako řeší hodně těžko. Ale taky jsou na to způsoby, budete se taky učit. Tohle to je všechno pozitivní. Je to lineární, je to obyčejný a je to homogenní.
To je všechno dobrá vlastnost. Jediná nedobrá vlastnost je, že to je druhá derivace druhého řádu nebo druhého stupně. Že to není prvního. Ta prvního je ještě častější. Jo, prvního řádu. Nebo ne, možná, že to jsem teď řekl blbost. Možná, že druhýho je častější. Tak, prvního řádu, když by se objevilo, tak je to třeba prostup tepla. To jsou ty exponenciály, prostě všechno, jak prostě prochází teplo, jak se dělí buňky, jak se štěpí atomy. Jo, tak to je zase tady to. Tohle to všechno vede na druhého řádu, je všechno harmonický oscilátor. Tak, výborně. A teď jak se to řeší? Takže když tohle to řeknete matematikům, jak se prosím tě řeší homogenní lineární obyčejná diferenciální rovnice druhého řádu, tak matematik vám řekne pomocí charakteristické rovnice. Hotovo. Jo? My to ovšem nevíme, co to je, to se budete učit až někdy ve třetí fyzice, matematice. Tak to uděláme metoda pokus-omyl. Jo? A vy to uhádnete, to řešení. Je to neuvěřitelné a dokážete uhádnout. Jo? Já tu rovnici trošičku přepíšu. Přepíšu ji tak, že to podělím m a napíšu tady druhá derivace x podle času se rovná minus k lomeno m krát x. Tak si jako napíšu, aby jsme viděli ten tvar. A teď se budu ptát. My hledáme to x, že? To x je to naše neznámý. A já se vás ptám, ze všech funkcí, které existují na světě, znáte nějakou funkci, kterou když dvakrát zderivujete, tak dostanete tu stejnou funkci, tedy rovná se. Ta stejná funkce až na nějakou konstantu? Výborně. Ono jich není totiž nekonečně mnoho. Oni jsou jenom 4. Jsou 4, který to dělají. To znamená, to x může být úměrný e na t. Protože ečko, když zderivujete podle času, tak je to zase e. Když ho zderivuji po druhý, je to zase e. To ečko je úžasný v tom, že jakákoliv derivace, to je jediná funkce, že libovolná derivace je rovna to stejný. No a kdyby tady byla první derivace, o to jsem taky říkal, že jsou, tak to vede na exponenciály. To znamená prostup tepla, exponenciála, dělení, jo, poločas rozpadu, všechno tam jsou ty exponenciály. Jo, to je prostě s tím, protože to je vždycky jediná řešení. Další funkce, kterou můžete mít, tak je sinus, přesně tak, sinus t, logicky kosinus t, protože když dvakrát zderivujete sinus nebo kosinus, dostanete minus tu stejnou funkci. Minus je konstanta, to je v pohodě, tady taky navíc dokonce je minus, takže to vůbec nevadí. Takže ano, tyto jsou taky. No a ještě jedna. A to je taková, na kterou se vždycky zapomene, ale to nevadí. Je to 0. Jo? Když 0 dvakrát zderivujete, tak je to stejná funkce 0. Jo? Konstanta. Prosím vás, tohle to je jedno řešení, které má každá diferenciální rovnice. Říká se tomu triviální řešení a říká to, co to znamená, když x v jakémkoliv čase se rovná 0, že to těleso leží v té rovnovážné poloze. Ano, je to řešení té rovnice. Opravdu prostě to je reálná věc, se těleso se nehýbe. To znamená, toto je v pořádku, je to jedno z těch řešení, ale je to nezajímavé. Jo? Prosím vás, když docent Kalousek po vás bude chtít harmonický oscilátor, to tomu nebude stačit. Bude chtít po vás ty netriviální řešení. Tak, jdeme řešit ty netriviální. Teď si říkáte, ale jako jsou to 3 různé funkce, jako to budou mít 3 různé výsledky? Ne. Tyhle ty 3 funkce jsou totiž propojeny. A kde jsou propojeny? Jsou propojeny v komplexních číslech. Eulerův vztah říká, že e na it se rovná kosinus t plus i krát sinus t. To znamená, oni jsou jedno a to samý. Znamená, to ečko je v podstatě řešení všeho. Ale všimněte si, ten sinus je, kdybyste řešili v komplexním jako oboru, jo, imaginární, a ten kosinus je reálný. Protože ale je to reálný oscilátor, je to v tom mechanice. Teď si říkáte, potřebujeme i jako ty komplexní. Ano, v kvantové fyzice jsou právě i ty komplexní jako důležitý. Jo, prostě musíte mít úplné řešení všeho, jo? Jinak vám to nebude vycházet. To nám právě dlouho trvalo, než jsme si uvědomili, že vlastně nám nestačí jenom ty reálné řešení, ale musíme mít ty komplexní. Ty komplexní čísla jsou to nejobecnější, co vlastně je. My teďkom ale v tom reálném nám si vystačíme s tím kosínem. To znamená, budeme pro jednoduchost řešit ten kosinus. Když zbyde čas někdy, tak já vám ukážu, jak se to dělá s tím E a uděláme si to pro tlumený harmonický oscilátor, klidně ještě zbuzený.
Jo, ukážu vám, že s tím Ečkem se to dá opravdu rozšířit na to nejvíc, ale zatím se smíříme jenom s tou jednodušší variantou, budeme se to snažit z začátku první seznámení zjednodušit. Znamená, budeme hledat řešení, že x od t se rovná kosinus t. A protože chci, aby to bylo obecné řešení, tak já tady přidám nějaké konstanty, které mi to zobecní. Budu to mít jako a krát kosinus bt. A jednou se budu ptát, jestli nenajdu takové a takové b, kde by mi to fungovalo. Zase zdůrazňuji, to je rovnice. Jakmile máte rovnici, tak je to úžasný ve fyzice, protože vám to říká, že to, co je nalevo, se musí rovnat tomu, co je napravo. To znamená, musí fungovat taky zkouška. A pokud chcete, aby toto bylo řešení té rovnice, no tak zkouška musí fungovat, že když to sedím do levé strany a do pravé strany, tak se to musí rovnat. Tak to pojďme zkusit, jestli náhodou tohleto naše řešení bude vyhovovat té naší zkoušce. Co já musím ale udělat? Prvně udělat druhou derivaci, abych tam mohl dosadit, že? Tak já udělám druhou derivaci. Tak já to zderivuji jednou. A co se mi stane? A se mi opíše, kosinus se mi změní na minus sinus bt a vyskočí mi derivace vnitřní funkce, což je b. Pardon, tebe. A tady to minus, nezapomenout, jo? To je první derivace, ale já potřebuji druhou derivaci. Druhá derivace, mimochodem proto právě sinus a kosinus není, v té první, kdyby to byla diferenciální rovnice prvního řádu, tak to není řešením, protože to se změní ta funkce. Jo? Ale ve druhé derivaci, co se stane? Vyskočí mi to minus, mi tam zůstane, vyskočí mi ještě jedno b, tím pádem dostanu b na druhou a sinus se změní na kosinus bt. Až na tady tu konstantu vepředu, protože a, b jsou konstanty, jsem dostal to stejné, co bylo v tom původním. Výborně. Takže teď stačí dosadit do té rovnice. Tak já tam jdu dosadit. Takže minus ab na druhou krát kosinus bt se má rovnat čemu? Minus k lomeno m krát x. A x je a krát kosinus bt. Takže jsme jenom vzali a dosadili zpátky to naše řešení do té rovnice. A budeme se dívat, kdy to má řešení a kdy to nemá řešení. Tak člověk by tady úplně měl tendenci škrtnout to a, ale musí si dát pozor, když to chcete vydělit a, jestli nepřijete o nějaké řešení. Ano, přišli byste o řešení a se rovná 0. Co to je a se rovná 0? A se rovná 0, 0 krát kosinus je 0, to je to triviální řešení. No a tohleto řešení jsme nestratili, my už jsme si to předtím řekli. Jo, takže můžete klidně to a podělit, prostě protože tohleto řešení je to triviální. Takže ačko je v pohodě. Další věc, chcete podělit kosinus. Kosinus bt. Můžu to udělat, nestratím nějaké řešení? Ano, ztratíte, ale ztratíte takový divný řešení, že kosinus bt se rovná 0. A to je divný řešení, že kosinus vypadá takhle na časové ose. A to by bylo řešení jenom tady, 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 tady. V diskrétních časech. A to nechcete. Vy nechcete, abyste to měli spočítat v pondělí a ve středu. Vy to chcete spočítat jakýkoliv den, jakýkoliv čas. To znamená, tohleto řešení sice může být, ale vás nezajímá, protože to není úplně to obecné. Jo? Nefunguje to vždy. Pozor, v kvantové fyzice budete rádi i za něj. Jo? Že budete mít alespoň to diskrétní body a zjistíte, že to souvisí s kvantováním energie. Jo? Prostě a už, jo? Funguje to pořád dál a dál, jo? Takže nezapomeňte, že to je takové řešení. No a tím pádem já to můžu pokrátit a dostávám tady jediné možné řešení, a to je, že b na druhou se rovná k lomeno m. No a pokud tohleto má být řešení mé rovnice, tak dostávám, že b se rovná plus minus odmocnina k lomeno m. Nezapomeňte na to plus minus.
My zjistíme, že když byste si udělali rozměr tady z toho, tak zjistíte, že to je 1/sekunda. Což jsou ty herce. To je ta omega. Člověk má tendenci říct, no to záporné řešení, prostě záporné frekvence, to je blbost. Jo, prostě chcete to říct úplně přirozeně, prostě přece to nemůže kmitat záporně, jako myšleno ve frekvencích. Ano, v reálném světě nebo v reálném jako řešení ne. Jo, ale pozor, jako v kvantové fyzice třeba to mínus odpovídá antičásticím. Jo, prostě, že to je energie, prostě záporná energie, což jsou prostě antičástice. Jo? A když na to zapomněli, byla to chyba. Jo? Takže jako je to tam, ale v reálném harmonickém oscilátoru nám stačí vzít jenom to plus. Protože proč? Je tady kosinus. Kosinus je sudá funkce. A sudá funkce mínuse je úplně jedno, že? No, když mám kosinus minus odmocnina k lomeno m krát t, tak je to stejné jako kosinus odmocnina z k lomeno m t. Takže tady v tom reálném řešení, protože to je harmonický oscilátor, ten problém není. Jo, protože kosinus je sudá funkce. U toho sinu už by to tak jako nebylo, jo, tam už je lichá funkce, musím dát pozor, znamenalo by to mínus. V podstatě taky by to ještě bylo v pohodě, bylo by to na druhou stranu, ale už ne to jíčko. Jo, takže zase nezapomenout prostě na všechny ty možné řešení. Takže tady můžu zase si to zjednodušit a vzít si jen to kladné řešení. To znamená, už jsme zjistili, že tato diferenciální rovnice by měla mít řešení, které vypadá takto. Že x v čase se rovná nějaké a, to ještě neznáme, kosinus odmocnina k lomeno m krát t. Což je velmi dobrý, že? Jo? Mimochodem, jak jsem říkal, toto se označuje jako omega. A říká se tomu úhlová frekvence. Jo? A vidíme, že ta frekvence závisí na jako přes odmocninu, ale vlastně čím je tužší věc, jako vyšší tuhost, tím ta frekvence je vyšší, což si třeba můžu projevit, jo, když vezmu tady židličku, to je hodně tuhej oscilátor, klepnu do něj, bzm, je to hrozně rychlý, bzm, vidíte? Obrovská tuhost, obrovská frekvence. Když budu mít, kdyby tady to měla jaký z gumy, tak do toho plácnou, to bude, vlastně, že? Malá tuhost, pomalá frekvence. Jo? No to je přímo z toho vychází z té diferenciální rovnice. Na hmotnosti. Když tady dám, je to nepřímo uměrný. To znamená, když tady dám malou hmotnost, tak to udělá zase rychle. Protože ta pružina s tou hmotností malou je schopná tu setrvačnost její měnit hrozně rychle. Jo, to je hybnost, budeme se tomu pak do budoucna říkat. Naopak těžká hmotnost, tak ta pružina až zastaví, až to otočí, tak prostě to bude trvat a bude to pomalý. Znamená, i to je tady jako lehce vysvětlitelný, proč je to nepřímé uměrnost. Nepřímé odmocnění, no, nemůžu říkat uměrnosti. Takže to dává docela smysl. A teď si člověk říká, no dobře, tak už jsem našel ten základ a teď jak najdu to A. Tak vypadá to, že jsem tu diferenciální rovnici vyždímal a že nemám co získat. Ale my víme jednu hrozně důležitou věc v řešení kinematických jako rovnic a tak dále, a to jsou počáteční podmínky. Když budete mít počáteční podmínku, tak ta vám řekne jako další informace, že? No, na počáteční podmínky nezapomenout. A při řešení diferenciálních rovnic časových budete potřebovat znát vždycky ty počáteční podmínky. Když budete řešit prostorový derivační, jako prostorový diferenciální rovnice, prostě tady nebudete derivovat podle času, ale podle x, y, z, tak budete potřebovat znát něco, čemu se říká okrajové podmínky. To je třeba, jaká je teplota zdi, jo, ve všech třech jako směrech. A díky tomu pak dokážete spočítat, jak vypadá rozložení teploty tady v té místnosti. Jo, nebo budete potřeba vědět, kolik je těch atomů, které se mají jako štěpit, nebo těch jader, jako na začátku, v nějakém čase. Jo? A pak jste schopni říct, jak se budou štěpit dál. Stejně tak potřebuji znát nějakou počáteční podmínku tady. Počáteční podmínka tady je velmi jednoduchá. Řekneme si, že x v čase 0, tak to bude ten okamžik, kdy to pustím. Tak řekneme, že to je x max. Maximální výchylka, do které jsem to dal. X max. No a samozřejmě tohleto řešení, pokud chceme, aby vyhovovalo nám, no tak tam musí vyhovovat i té podmínce počáteční. To znamená, x v čase 0 se má rovnat 0, x max. X max. A zároveň se to má rovnat a krát kosinus k lomeno m krát t.
A kolik je to t? To t je 0. A 0 krát konstanta, protože odmocněná s Kalamanovem to jsou konstanty, tak to je kosinus 0. Kosinus 0 je kolik? To je 1, že? Aha, takže nám vyšlo přímo, co to je to a. A je počáteční vychýlení. To, o kolik to tady kdo natáhne. Protože vy to samozřejmě můžete natáhnout, že to natáhnu jenom kousíček a pustím, anebo to natáhnu hodně a pustím. To znamená, ono se tomu taky spíš než x max říká amplituda. Nechává se to jako písmenko a. Protože samozřejmě, jak bude vypadat taková funkce. Znamená, jak vypadá to x v čase, toho harmonického oscilátoru na čase. Tak je to kosinus. Takže ten začne tady v kladné hodnotě, která je to x max, já to označím jako a. X max. Pak je to kosinus, jde dolů, nahoru. Kolik je tady? Tady je minus x max. Znamená, když to natáhnu sem, tak mi to bude kmitat odsud sem. Když to natáhnu až sem a pustím, tak mi to bude kmitat odsud sem. S jakou frekvencí ale mi to bude kmitat? Tak pozor, to nezáleží na tom, jak moc to natáhnete. Ta frekvence je skovaná tady v tom, že? Protože kdy se opakuje kosinus? Kosinus se opakuje každý 2π děleno, že jo, když se tady kouknu, já potřebuji tady vidět to opakování, tak všimněte si, já to označím jako teda omega krát t, se má rovnat jako 2π je každý to opakování. Takže já vidíte, že to omega můžu napsat jako 2π a ono se to pak neznačí jako t, ale říká se tomu perioda, že? A zase to je opakující se funkce. To znamená, tady vidím, že tahleta hodnota není nic jiného než 2π lomeno omega. Jo? Kde omega, nezapomenout, je omega je odmocnina k lomeno m. To znamená, to, jak rychle to kmitá, záleží jenom na tom, jaká je tuhost a hmotnost toho tělesa. Ne na tom, jak jsem to na začátku jako vychýlil. To mi záleží, to znamená, kivadlo, bude to platit i pro kivadla, který vychýlím kousíček, tak oni budou kmitat tak, aby to přesně stíhali stejně, jako když ho vychýlím takhle, aby to prostě tu vzdálenost urazili jako stejně. No a ta rychlost se bude trošičku měnit, to uvidíme, ale jako jde o to, že prostě ta perioda se bude pořád opakovat. Jo? Toto je jenom výchylka. Vy samozřejmě umíte spočítat i rychlost a zrychlení. Jak se spočítá rychlost a zrychlení? No jako derivace. To znamená, vy umíte úplně všechno. Jste sem přišli s ničím a všechno už umíte. Jo? Rychlost je derivace x, samozřejmě xová podle času. Tak dokážu to zderivovat, no jasný. Když zderivuju kosinus, tak dostanu, že to je minus a krát si, ještě tam vytknu to odmocněna k lomeno m, krát sinus omega t. Teď se tady hraju s tím, že kombinuju omega a jo, tady nechávám omega, což je tady to. Jo, prostě vyskočí mi to omega. Nechám takhle jako smíchat dohromady všechno. Jak vypadá takový graf? To znamená rychlost na čase. No jasný, tak to je sinus, tak ten, ale ještě navíc jako záporný, že? Sinus začne v nule a jde takhle z dolů, nahoru a tak dále, že? No proč? A tady ta hodnota, to je minus a krát k lomeno m a tahle ta hodnota nahoře je a krát odmocnina k lomeno m. Znamená, maximální rychlost, kterou ten oscilátor bude mít, je tady to, co je tady vepředu. Jo? To znamená omega krát a. To znamená, vidíte, omega, ta rychlost už závisí na tom, jak to vychýlíte. Jo? Protože oni to musí stihnout stejně rychle, to znamená, když to vychýlím víc, tak on musí valit rychlejc jako rychlosti, ne ve frekvenci. Chápeme? Aby stihl tu stejnou dráhu za stejný, větší dráhu za stejný čas. Znamená, vidíme i toto. A mimochodem, koukněte se na no tak to je asi úplně už jasný. Když budete dělat derivaci, že? Tak když udělám derivaci tady ty výchylky, tak tady je to 0, tady je to záporný, tady je to 0, tady je to kladný, tady je to... To je přesně to, co dělá tady, vidíte. To je ta 0, teď je to maximálně záporný, pak je to zase 0, maximálně kladný. Prostě je to geometrický význam. No a samozřejmě udělám ještě derivaci, jednu, aby dostal jako zrychlení.
harmonického oscilátoru. No jak to dopadne? Jako minus a krát omega na druhou krát kosinus omega t. No, to znamená, toto je zase něco, čemu říkáme maximální zrychlení, který ten systém může mít. Zrychlení je už tím pádem zase závislý i na tom Ačku. Jasný, jo, prostě. Když chcete mít rychlost větší, tak musíte mít i větší jako zrychlení. No, to by bylo divný. No a všimněte si, prostě vy to umíte úplně, prostě jak máte pohybovou rovnici, tak umíte ten problém vyřešit jako úplně komplexně. Takhle si vypadá řešení harmonického oscilátoru v té klasické fyzice. Jo? Dá se s tím hrát o mnoho víc. Dá se třeba jako, různě se řeší, jako, že tomu se říká fáze, tomu to se říká amplituda, což je asi docela logický. Jo? Dají se dělat jako různý, jakože to můžete posouvat o různý konstanty. Existuje tady řešení, že tady ještě budete mít plus C, jo? Jako, že v té závorce. Jo? Že už tady budete předpokládat řešení plus C. Tomu se říká pak počáteční fáze. Jo? Že to nestopnete, v čase 0 se rovná jako x max, já jsem za to nejjednodušší možný řešení, ale máte to kdekoliv jinde. Jo? Ale to je jenom počáteční konstanta, on to bude kmitat pak pořád stejně. Plus se tam dají nabalovat i další věci, jako další síly, jo, které na to působí, odporové síly, které to brzdí. Jo? Pak dokonce najdete diferenciální řešení té rovnice, jo, který vám říká, že ta amplituda, ty kmity, pak takhle budou klesat jako v čase. Mám se to klesat tady. Jo? Oni začnou takhle a oni budou klesat exponenciálně, takhle to bude pak klesat exponenciálně z obou stran. Jo? Bude to vypadat takhle. Tlumenek, když tam přidáte o jednu sílu. Jo? Nebo tam dáte to buzení a pak můžete dostat rázy a takhle. To všechno si ještě ukážeme klidně. Jo? Případně se tím budete hodně zabývat v té fyzice 3. Dá se z toho dělat Fourierky, dají se s tím dělat pak další věci. Má to obrovský prostě jako konotace jako dál. Takže to je harmonický oscilátor v té nejjednodušší variantě, co je. Jo? Ta diferenciální rovnice prostě je extrémně častá, to znamená, tohleto řešení uvidíte ještě milionkrát, nebo ne milionkrát, ale minimálně 10krát vám ho někdo ještě bude ukazovat ve výuce. V nějakých různých předmětech. Jo? Akorát se místo M a... Jo? Ještě taková poslední poznámka, ještě omlouvám se, že přetahu, ale všimněte si, že odmocnina z toho, co je před x, tady to klidně napíšu, ne, tady. Odmocnina z toho, co je tady před x, je omega na druhou. To znamená, když vy najdete už jen tu pohybovou rovnici, že x je 2, jo, x je 2 plus domeček krát x rovná se 0, tak odmocnina z domečku je frekvence toho kmitání. Toto platí úplně obecně. Znamená, stačí najít jako jenom kolik je tady to předtím x a vy víte, že odmocnina z toho to bude jako frekvence kmitání. Jo, to je takový obecný závěr. Takže děkuji vám moc krát za pozornost, příští týden se uvidíme. Naslyšenou.